3, jsi na loračce. To vystříží. Televizi. Ty jsi fakt víc za tu televizi, to jsem ještě neviděl. Behind the scenes, by the way. Takže připravili jsme si pro vás takovou menší ochutnávku toho, co se dělo v Stranger Things v poslední sérii. Moc mě to trochu mrzí. Mám to nakoukaný asi 3krát, jo, by the way. Přesně. Nevadí. A chtěli bychom si pro vás připravit takovou menší ochutnávku toho, co nám tam nesedí a co ne. Tak. A co jo. Takže já bych chtěl začít tím, že jsem včera měl takovou teorii, že prostě mi nedalo ten konec Stranger Things, jak oni tam dávají ty knihy do té knihovny, že prostě se tam dá a najednou se tam Dustinova kniha s Willovou přemění a vznikne z toho slovíčko lie, což znamená česky lež. A trošku mě to trošku jako rozhořčilo. Protože lež, jako s čím lež, a pak jsem se ptal Lukyho a ten mi na to odpověděl, že by se mohlo dít to, že Stranger Things neskončilo, že to pokračuje a že by to celý, že by Hawkins byl pod kletbou Vecny, která prostě něco dělá, ale nevím co. A proto vám to Idza dořekne celý. Můžu? Mhm. Takže samozřejmě, jak ty dořekl Štefánek, po internetu teď běží taková teorie. Jmenuje se Confirmity Gate. Confirmity Gate, ano. Yes, Confirmity Gate. A ta vlastně zní tak, že Stranger Things prostě neskončilo. To finále nebylo finále, ale bylo to finále, ale vlastně pod Vecnovou kletbou. Hawkins je prostě pod Vecnovou kletbou. Přesně tak. Naznačuje to i to, že v tom finále je hodně věcí, které nesedí. Třeba jak říkal Štefan, že ty knížky, nebo že skoro polovina těch lidí má stejný účes jako Henry nebo Vecna. No. Mike najednou začal si brýle jako Henry. Přesně, takže já si myslím, že si je Vecna nějak podmanil a že je nějak prostě dal jim tu kletbu a každýho po jednom má, jako byla vlastně Holly, Mikeova sestra v tom světě, má je tam všechny a něco s nima dělá, protože to dělal i s Willem a Willa přece zachránila Elle, takže jako možná si myslím, že to nebude moc napínavý, ale Netflix dal na Instagram, že 7. ledna se... No, zítra, no. Ve středu? Tady ten den, který to točíme, tak zítra. No. Což je 6. ledna. Přesně. Je 6. Jo. Je? Ano, je. Tak prostě řekl, že napsali na Instagram, že 7. ledna se něco bude dít velkýho. Přesně. Ale lidi, fanoušci, si to převzali hned do Stranger Things. No, samozřejmě. No, jasně. Ten příspěvek byl v tom, že prostě tam byla, jak v Praze třeba byla taková ta zastávka autobusu, jak to bylo v tématu Stranger Things. No to potom bylo prostě 7th of January. Takže 7. ledna. Přesně. Mám k tomu jednu teorii. Ano. Že ten příběh, co Mike psal vlastně na tom psacím stroji, že je tak trochu falešný. Protože jak jste mohli vidět, Elle na konci žila a šla na to místo, kde jí Mike řekl, že jsou 3 vodopády. Tomu věřím, by the way, že žije. Tomu taky věřím, že žije, ale nejde mi moc do hlavy, že přesně na té šerpě neměli zelený hábity, ale měli oranžový hábity.
Což v té době nebylo populární, protože Přesně. se lidi cítili jako vězni. Přesně, takže to změnili na zelenou. A vlastně vězni, že jo, ve Veknou mysli, že jo, to mi taky dává smysl. Takže Ano, přesně. A možná mi přijde trochu stupidní dávat však je ostrý. dávat vekny, vlastně vekny pravdu na venek. Moc No. mě to jako přijde mi stupidní dávat jeho konec na naše pozadí. No, Protože jasně. spoustu lidí na to čekalo vlastně po novém roce do 2 hodin a Do 2. koukali Byl na jsem to. jeden z nich. No, ano, já taky. A koukali na to a jako musím popravdě říct, že jsem se dostal jenom do půlky, protože už na mě přišla únava, tak jsem si musel jít lehnout už. Nedívám se, ten díl měl 2 hodiny. Přesně. Ale po druhý, když jsem si na to odpoledne druhý den prvního koukal, tak už mi jako cvaklo v hlavě, že ty vole, to je blbost, jak to, že ona vzala Majka do toho světa, když chodí do vany. Plný soli. Když sleduje. Přesně, když sleduje lidi. To mě asi přišlo hodně divný, protože to umí jenom ve vodě, nebo když má šátek na hlavě. Ale tam byla Kal, že? Něco přišel možná, kámo. Tam byla Kal, takže Kali. ale nikdo neví, jestli žije nebo ne, protože No neví, tam nebylo, že nebylo vlastně. bylo tam, že žije. Bylo tam, že je mrtvá. A že jí, no, že ona ji držela, ne? Nebo no, a potom na začátku řekl, že jí sestra poslala do jiné dimenze. Takže Kal tam žila, opřená na tom a vlastně tam vzala El do té dimenze a ona se rozloučila s Mikem, že to musí udělat. Což si myslím, že je trochu blbost, ale nebudu dávat na venek. Přesně, nebudu dávat ukvapené záběry, protože má to pro mě trochu specifický poměr tím, že nemůže Kal žít, když jí ten hajzl postřelil. Moje teorie je taková a přijde mi trochu blbý dávat na venek to, že oni udělali ten konec, jak Joyce usekne Veknovi hlavu. Ale to byl Vekna, prostě byl to jenom Vekna. Byl to Henry přeměněný na Veknu. Ale kde je Henry? Kam šel? Kam zmizel? No Henry je Vekna, že jo? Co s ním udělali? Ale Henry byl v obráceném světě. No. A sám si viděl, když oni šli do toho pískového světa, nebudu tomu říkat poušť, protože to poušť nebyla, byl to pískový svět. Co myslíš? Jak tam měl ten boss fight? Yes, tak tam byl mozkožrout. Dimenze X, tak tam byl mozkožrout. A z mozkožrouta... A to mi taky štve, že ho zabili tak rychle. No. Už to bylo tak lehký. Přesně, protože, jak můžete si všimnout, protože v druhé sérii ho zabili tím, že na vila prostě dali do teplého prostředí a tím on vyšel z vila. On nemá rád teplo. No, on nemá rád teplo. A v třetí sérii Billy šel do Billyho a Billy dával postupně do lidí taky nějaký Cyrite a pak je, když Renci nebo někdo jiný zabil, tak prostě z nich stala nějaká úplně divná hmota a udělala to mozkožrouta. Ale proč mozkožrouta zabili tím, že... Teď lidi říkají, že to prý nebyl mozkožrout tam v té sezóně, v té třetí, že to byl nějak flight nějaký. Pozor. Takže to byl mozkožrout, ale nebyl. Tak tím pádem jsme dostali další jakoby... Nešvar. Ano, přesně, další neštvar. Že mozkožrout je víc než Vekna. Je, 100%. Teď jsme to dostali, protože je mozkožrout. Protože že jo, mozkožrout prostě existoval už před Veknou, že jo. Přesně. Ale jak se můžeme všimnout v 5. sérii, nevím jaký díl, tak se Henry bojí jít do té jeskyně, protože tam
někdo ho tam Toho týpka, postřelil toho týpka, že a jo, on se bojí, protože ho zabil. A ten kufřík otevřel a vlastně v tom kufříku byl takovej magma kousek, jako bylo to fakt něco jak jako... magma z Minecraftu. No, no, To vypadalo fakt. ale fakt jako. A on to vzal do ruky a prostě už se cítil nějak nadměrně. No, Ale pomůže opak i ty oči, že jo. přesně, ale jak to, že na finálním fightu Max stojí? No. A No. když ji probudili, tak Max nestála. No, Byla na vozíku. Nastalo. A navíc Max mohla vědět, co má Elf v plánu. Mhm. Omlouvám se. Pojď. No, ale přijde mi to takové debilní. Teď nechám mluvit tady. Jo, já tady mám jinou věc, která mi taky moc nesedí. Pověz nám to, Jirka. Přítelkyně Robin. Vicky. Ta se tam vůbec neobjevila. Jo, no, dál, ale tak jako nevím, Že co se s ní stalo. No a prý to má být tak, že Vecna ji prostě nezná. Neví, kdo to je. Takže do toho světa, kde on má tu kletbu, tak ji tam nedal prostě. To může být varianta první, No. taky mám variantu druhou, kam zmizla No. paní Wheelerová, Wheelerová. protože tu Vecna už znal. No ona tam byla, že jo? Ona tam byla, že jo? No, Na ale konci. na konci ne. Jo, byla. Ona tam seděla. Jo, ale jenom na těch šerpách. Ale v boss fightu nebyla. To ne. No, takže? A ona je i volala, že jo? Na večeři. Nebo na ty lazaně. Vlastně to bylo. Dělali to D&Dčko dole. No. Takže mi přijde, že omlouvám se, pokud lidi mají sluchátka. Přijde mi, že Max to nějak hodně podcenila a přijde mi, že Max věděla, co má Elf Scully plánu. Proto mi přišlo, že Max brečela nejvíc z té party. Jako kromě Villa, jo, Villa nepočítejte, Will je z L něco jako Segra bracha. Jako v realitě, ale také. Jo, přesně, takže necháme, ať si to lidi přeberou tak, jak si to chtějí přebrat. A můžeme se vrhnout asi na takový druhý téma, o čem jsme se chtěli bavit. Mhm. Je to zase ohledně Stranger Things. Určitě dám cut, ne? Mám tu další teorii ohledně Stranger Things. A ta je Demogorgoni. Od první série v každém dílu je 1 nebo 2 nebo 3 Demogorgoni. V 5. sérii jsou jenom pár z nich. Mhm. Ale kdo je vymazal? Proč nebyli v boss fightu? Mhm. Proč se neobjevili před boss fightem? Jakože došli? To zase dává jakože... To zase přidává do té mojí teorie, že jsou pod ty okolo kletbou. Mám takový divný pocit, že by to mohlo být všechno spadáno na Willa. Na Willa. Ale taky mi nejde do hlavy, proč když to začal všechno Will. Proč to skončil Mike? Mhm. Proč ten příběh ukončil Mike? Protože se mu El od první chvíle začala líbit? To si zase nemyslím, protože on ji miloval a ona milovala jeho. Ale to si nemyslím, že když Willa přemohlo mozkožrout. Mhm. Nepřemohlo mozkožrout, přemohlo Vecna. Vecna už byl od první chvíle. No to byl mozkožrout, no. Ano, jako byl to mozkožrout, no, ale nejde mi to prostě do hlavy a moc nad tím tápám. A pak, že jo, Eleven poslal Henryho, že jo, do té dimenze X a tam on vytvořil, že jo, toho mozkožroutu. Přesně. Já si myslím, a navíc jak Max šla tím portálem do svého světa, do Hawkinsu, že ona šla na tu písničku, protože
Jako vlastně to dává to všechno navazuje na sebe, protože ve čtvrtý sérii ona se rozlučuje s tím světem a on si ji chytne a ona tam má pouštěnou tu písničku, takže jakoby utíká z toho světa a uteče, takže mně to přijde, že to je úplně v klidu. Mhm. Taky mi přišlo divný, proč se Jonathan a Nancy rozešli, když je to nezabilo. No jasně, no. A Nancy mu řekla, že ho miluje pořád. A Tam on nebylo úplně řečený, jako že se rozvedli. To prostě skončilo divně. On Je. dělal ten prsten, že jo? A on spát. To s tím nic neudělali prostě. Přesně. To vypadalo tak, že se rozešli, jako. Ale No, ale můžeme se jen modlit, že to dobře dopadne. Ale mám takový divný myšlenky, že to může být i konec Stranger Things, ale myslím si, že by to mohlo být napínavý, hodně napínavý. má to potenciál na to být hodně napínavý. Jo, tak jako, řekni mi, plno lidí dával na TikTok, že na konci Stranger Things v finále brečelo. Jako já chápu, že brečeli, že jim By to the way, když půjdete na Netflix a napíšete do vyhledávání, že fake ending, teď ti vyjde Stranger Things. To ti nekecám, teď můžu ukázat. Já se na to kouknu. Počkám, natočím video, jestli můžu. Počkej, já dám nahrávání obrazovky. Ty to tam potom vložíš. One Piece. As. Fake. Ending. Vole. Ending. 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 Nog. Oh. Fake ending. Oh. To taky to zase navyšuje tu moji teorii. Počkat. Dobře, tak já to tam... Tak můžu to ukázat i takhle lidem. Fake ending. Yes. Stranger Things. Stranger Things. Takže jako je to... Má to potenciál. Věřím tomu, že režisér Stranger Things, nevím, jak se jmenuje, omlouvám se. Ty, co to píšou? No asi. Myslíš? Myslím toho režiséra, který napsal ten scénář. Všechno to. Ty dva. Yes. Duffer Brothers. Taky mi přišlo divný, proč Will dostal schopnosti, když je plně neumí používat. Nemůže vlastně. No, on Jenom v přítomnosti Vekny. On to Vekna udělal omylem, že jo, na něj. Něco jako Voldemort na Harryho Pottera. Tak vlastně to udělal Přišlo omylem. mi strašně moc divný, proč Will zrovna, proč vlastně, když si to vemeš, tak oni chtěli udělat to, že Will umřel. Ale proč nastražili Plyšový tělo do řeky? No. Když věděli, že Will žije. Nevím. A to už se pojíme zase na hodně příběhů, protože nemá to vůbec optenci se vyjadřovat k tomu, že je to takovýhle konec. Tak přijde mi to divný, no, prostě. Hele, já na zítra jsem fakt jako netěšený. Holka, kolka tady by Barbínu viděla. Má se prostě slovo. Já si myslím, že to nemá obděčnost, protože si myslím, že to může být i takový divný. Může to být divný, nedivný. Mně se prostě nelíbí to, že je to prostě takhle udělané. Ale myslím si, že kdyby si ty režiséři chtěli udělat dobrou pověst, tak udělají úplně co nejvíc zabitý konec.
Přesně jako něco jako Cobra Kai, že to všechno, ale fakt jako, že to všechno jde kolem Miguela a nakonec to zakončil Miguel a už nebude nic. A tady to mi přijde, že to všechno začala Elle, Will, Mike, Dustin, Lucas. Přitom to všechno začalo Will. Will. Takže by to měl skončit Will. A přišlo mi divný, proč je Will gay, když není gay. Je gay. Je gay. No ale jako v reálu, ne? Je i v reálu. Jo. No. Nebo, Je gay. no, takže jako... Necháme lidi, ať si to přeberou tak, jak chtějí. A jo, a ještě jsem zapomněl. Viděl jsi tu stránku? Jakou stranu? Squawk něco. Tak se jmenuje to rádio stajice, tý Robin. Aha. No. Vyhledej si ji schválně. Mám to zase nahrávat. No, Můžeš. OK. No má na Google. Pokud to napíšu. Dobře, počkej, tak vypnu nahrávání, aby si lidi nemysleli, že jsem nějaký Truman a neumím psát. Cože seš? Nějaký Truman a neumím psát, tak tam napiš. Protože já mám problém s angličtinou, moc mi nejde. A to je trochu vedlejší. Nezapomeňte hodit like, zvoneček a odběr, pokud se vám tohleto video líbí. A doufám, že si přeberete všechno, co jsme vám řekli. Protože ano, nějaký influenceři na to dělají vyjádření, ale ne moc velký vyjádření. A já jsem si chtěl říct, že na to uděláme vyjádření. Takže je mi to trochu i blbý říkat to, že Stranger Things není celý. Není celý, prostě kde je druhá skládačka? Nejde, nepasuje. Jde. No jako nejde to teď. Nevím, možná už to stále tu stránku. Ale na té stránce bylo prostě dohledání zvuková stopa. Zvuková stopa? Ano, zvuková stopa. Dobře, nevadí. Lidi to prostě poslouchali, znělo to prostě jak Darth Vader. Prostě blbosti. Mám takový pocit, že se vekna. Teď mě to vrklo do hlavy. No. Mám pocit, že vekna, když ho Nancy, Joyce, paní Byersová zabila. Než dřív, když mu usekla hlavu, tak dělal to tyhle ty zvuky. Mám taky pocit, že se vekna znovu. Možná je to že to nebylo, že Henry zůstal Henrym, že prostě vekny tělo nechal zabít. Ale Henry je prostě Henry. Ale Henry žije a je v tom světě, kde byla Holly a Max. Takže si myslím, že Henry žije a Elle taky žije. Reklamu mi dalo. Já se omlouvám za tu reklamu. Ale mám takovou teorii, že žije. No a to řekl s tou zvukovou stopou. Dobře, pokračuj. A lidi si to prostě poslouchali a tak. A bylo tam k doslechnutí. Aby tam byl přeřvaný. Bylo tam k doslechnutí. Mike. Prostě Mike. Wake up, zbuď se. Mike, zbuď se. Majku, zbuď se. Oh ne. Majku, zbuď se prostě. Majku, zbuď se. Ano. To zase navyšuje tu mojí teorii. Že jsou pod tou kletbou. Ano, že jsou pod tou kletbou. Teda, že Mike je pod tou kletbou a Mike žije teď prostě svůj život. Který není vlastně. Jasný. Mám takový... Rovnou už to chci to vpálit, že mám takový tušáka mám. Že je to tak, jak to říkáme, a že to tak fakt bude. A i když to nebude, tak sám omlouvám lidi, předem to říkám. Samozřejmě vy lidi si můžete věřit, čemu chcete. Přesně. Je to pouze naše teorie, který my jsme se rozhodli věřit. Pokud chcete, můžete napsat vy
Co si myslíte, nějaký názor na to, nebo vaši teorii, jestli nějakou máte? Přesně, Byli bychom rádi za komentář. přesně. Ale já chápu, že na to všichni dělali o reakce a podobné blbosti, ale nikdo to nerozebere celý. Já chápu, že Agrelo si udělal prostě o stream jenom o Stranger Things a pardon, teď se mi asi odpojil Mike. Mně se to taky trošku posto. Ale prostě mám takového tušáka, že by to mohlo být takové divné. Prostě opakovaně na to myslím a nemůžu se z toho dostat, protože proč se nechala zabít? To nejde, aby se... Protože jí to Kali do hlavy, že jo, dala. No ale Kali není L. No Kali není L. Kali necítí lásku. To nemělo asi, no. No, takže Kali si myslela, že když L půjde, tak ona taky. Mhm. Ale když L nepůjde, tak ona taky ne. Takže Já jsem si jako myslel, že ho prý přesvědčil teda, že to neudělá. Že neumře, jo. Přesně. Si myslel. Ale no. Můžeme věřit všemu, ale pravda je nejistá a proto si myslím, že to dopadne tak, jak to dopadne. Mám takový pocit, že když vyjde poslední díl, kde jestli se... vyjde teda. Přesně, jestli Což vyjde. doufám, že vyjde. Kde Jestli se... ne, tak budu fakt zklamaný. Že bude mít... Mám takový pocit, že bude mít Joyce s Hoprem svatbu, že se tam L ukáže. On jí dal, že jo, prostě. Jasný. To mám taky pocit, že budou mít svatbu a že ten... By the way, všiml si z toho, že ten prostě, co dal ho prý, byl skoro stejný, úplně stejný, jak dal Jonathan Nancy. To si všim. To už je věc druhá, ale mám takový pocit, že se tam L ukáže. Nevím, proč jsem řekl teď tu svatbu, úplně mě to teď nalákalo, ale mám takový pocit, že se tam ukáže, protože L má ráda Hopra a Hopr jí má On byl rád. pro ní jak táta, že? Přesně, a Joyce má ráda L jako prostě pro ní, kdyby byla máma. A taky mi nejde do hlavy, proč L máma furt říká doprava, doleva, nahor, dolů a tady ty věci. Co když L máma předpověděla další sérii? Jak? Nevím. Taky mě napadlo, proč se v poslední sérii neobjevila Suzy. Jo, no, na Suzy super vyjevali. Suzy prostě Taky mě nenapadlo, proč se v té sérii neukázala. Erika tam byla vlastně. Erika tam byla. Ona byla docela hlavní, no. Tam. Tak se podívej klidně, brácho. Fakt jo, s náma ani volá práva v prele. Taky mě... Kdo tam ještě nebyl? Ze starých postav. Owens. Doktor Owens. To je sakra kdo. Že? To je sakra kdo. Ve 4. On šel za Eleven. Papa? Ne. On spolupracoval s ním. Jop, už vím, kdo. Zase tam nebyl potřeba, no. Taky si myslím, no. Taky mi nedává mi do hlavy smysl, proč ta generálka chtěla Eleven a Cal. Proč je chtěla? A proč ty těhotný ženský? Což tam bylo docela dost jasně řečený, si myslím. Těhotný ženský to měli proto, že chtěli stejný děti, jak jsou Eleven, schovat se schopnostmi. Jo, a ta generálka to jako chtěla vyřešit tím, že jim dá jejich krev. No, ona je chtěla prostě tady ty děti stejný a tu Kali tam drželi, protože jí brali tu krev. Píchali to postupně do těch těhotných. Bože, to je tak stupidní. Ale to je zabíjelo. Jo, zabíjelo je to. Jo. Bude to funguje, když jsem to odepnul? Nevlák musí být připojený. Jakože na Tak pardon lidi, jestli mě ještě slyšíte, tak... Na tričku to máš. Na tričku to mám. Kamaráde, hele,
ty chci spolupracovat. Tak, dobře, teď to půjde. Tak. No. Tak to bude všechno. Dejte like, zvoneček, odběr. Pokud se vám tento díl líbil, budeme rádi za každou podporu a když napíšete do komentářů chceme part 2, Tak samozřejmě bude. přesně tak. Máme v plánu teď dávat na venek ještě jednu kauzu. Jirza vám řekne, čí to kauza bude. To víš ty, samozřejmě. Ano, vím to já. Bude to kauza Carlose Terminátora Vémoly, protože na to jsem se chtěl taky vyjádřit. A přijde mi, že to není spravedlivý, ale to si dozvíte až v druhém dílu podcastu, takže čau.